Teďka budu vázat jebku. V podstatě tady to kluci nazvali hezky jednopírko. Já tomu říkám hadřík, protože je to jen takovej hadr. Váže se normálně na číslo 16, 18, 20. Protože se s tím napodobuje takzvané to smetí, co plave po hladině, když nevíte, co to plave, a plave to. A ryby, nějaký smytko. Ryby neberou nic jiného, jenom to. Já to teď budu vázat na desítku háček, kvůli tomu, aby to bylo vidět podrobněji. V podstatě celá muška spočívá z jednoho sídící peříčka. Teďka na tu desítku použijí takhle velkej, to je, má to 4 cm, kdežto normálně se používají menší. Není nic snažšího, nejjednodušší, nejsnažší, nejrychleji uvázaná muška, jakou si můžete suchou mušku představit. Celá spočívá jenom z toho, že samozřejmě na ten lakovaný háček navinu základní vynutí. Jo. Měl bych mít svůj háč, svůj. Vidíte, že já jsem zvyklý utahovat mušku co nejsilněji, proto mě to tady lítá a jo, nevzal jsem si nožničky. Malý nůžky, kde jsou nějaký. Dík. Celá ta akce spočívá v tom, že si navážu to podkladové vynutí, teď si zhruba v jedné pětině od očka udělám základní ovin a přichytím si takhle si to pírko stáhnu, tak, aby se mě vytvořila taková štětička, ale musíte si nechat tu štětičku takovou, že když ji zvednete, tak vám bude tvořit křídílka. Tak to pírko dáváš na plocho, nebo jak? Zatím na plocho. Jo. Jdu si normálně ke konci. Teď si vemu normální skřipec k vázání nožiček. A to pírko si takhle skroutím. A to je celý proces, co udělám. A teďka to navinu klasicky, jak leci, kterého, pardon, už jsem to, vysmeklo se to, nevadí. Musíme to znovu stočit, protože se to malinko uvolnilo. Ona moc hezky nevypadá, ta muška, ale o to líp chytá. Tohle, co mi tam vadí, jednoduše sprostě orvu, žádný stříhání. A tuhle štětičku teď pomocí té uzlovací trubičky vrátím zpátky. Přidržím, abych to měl v tom tvaru, jak potřebuju. A tohle je celá muška. Tady trčí nějaký jen. Zakápnu a je to všechno. To je hotová muška. Pokusím se ji takhle natočit, abyste viděli ze všech stran. Co mě tam vadí, jednoduše to orvu a to tělíčko si udělám. Je to v podstatě napodobenina něčeho, co ta ryba může vzít.